Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Růže pro Petra Ebena je název prvního ze série tří koncertů, takzvaných hudebních čtvrtků. Ty každoročně připravuje Základní umělecká škola Josefa Kličky Klatovy. Klatovské hudební čtvrtky pořádáme už od roku 2012. Důvodem je jakési koncertní vakuum, které vzniká po adventním čase a vánočních koncertech. Interprety těchto koncertů jsou v převážné většině učitelé naší školy nebo jejich talentovaní žáci, po případě zapojujeme i školní ansámbly. Tradičně děláme koncerty klatovských hudebních čtvrtků na Klatovské radnici od 19 hodin. Tím, co bych chtěl poděkovat panu starostovi za vstřícnost, že můžeme právě konat zde. První letošní koncert byl výjimečný tím, že se uskutečnil v Klatovském divadle. Program dnešního večera nese podtitul Růže pro Petra Ebena. Jak už tedy z názvu vypovídá, bude hudba věnovaná zcela tomuto významnému českému skladateli, od jehož úmrtí si letos připomínáme 10 let. Téměř každé Ebenovo dílo přináší nějaké duchovní poselství nebo humanistické sdělení, což je inspirace i pro mladou generaci. Proto zde dnes vystoupí vedle sebe žáci i učitelé Základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech. Rozezní se trombon, klavír, violončelo, flétny, samozřejmě i varhany, pro Ebena nástroj téměř osudový. Hudba bude proložena i čtenými ukázkami textů Petra Ebena. Ve sklonu dnešního života si člověk úplně přestane všímat drobných věcí a jejich poezii. A když se pomocí básnických textů ponoří do dětského světa, objeví všechno to kouzlo prostých věcí. Dále bych chtěl pozvat naše příznivce 23. února na další klatovský hudební čtvrtek, který bude kytarovým večerem s Martinem Cábou, a pak na koncert našeho kolegy, pana Davida Niederlého, který je také koncertním mistrem Plzeňské filharmonie, a doprovodí ho na klavír naše kolegyně Julka Krhounová. A to bude 23. března a také na radnici. No a jednu takovou malou technickou poznámku bych chtěl říct, že všechny naše klatovské hudební čtvrtky jsou za dobrovolné vstupné. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.